Let's go. Let's go. Tak snad někdo přijde, Adame, viď? Nevím, je jeden člověk tady je. Nice. Aspoň jeden, viď? Jenom ty mě spíš... Já jsem tady na ten Discord nastavil, že to prostě má hodit to upozorní, ale ještě se nehodilo. Ale to má hrozně velkou prodlevu. No to konečně už to tam je. To má asi takto 5 minut podlevu. Jo, jsem nedal ready. No pohoda. WTF, jak to, že tam mám dekodování? No jakože já se tady můžu u sebe nastavit to, že jako mám jenom kvalitu, což si myslím, že jen u partnera. To není tak špatný. A mám tady 3 diváky. Nice. Tu je tam nějaký sekund, je dobrý. Jo, doufám, že budu hunter, viď? Nebo killer, nebo ty. Teď nemůžeš být killer. Tohle není, tohle, víš, že tady to nefunguje jako v tom Friday 13. Tady to, tady si vybereš, jestli jsi killer, nebo server na začátku. No, takže my budeme zdrhat. Jo. Pokud bys chtěl jít killera a sunara, tak musíš jít do customek. Což nemá cenu hrát v míň jak 4 hráčích. Počkej, takže tady je ten killer, tady je bot, jako? Ne, to je ten normální hráč. Hele, to ten. To si když tak můžeš zničit, co to máš pointy, ale zase budeš mít. Zase to se všel jako killera. Co se mi stalo s grafikou? Mně se to úplně nějak přehodilo. Zdraj. Já jsem zhodil hák a tady mám to challenge. To je Hillbilly. Ten má motorovku, který to pak i tebe může chargenout. Proti němu jsem ještě ani nikdy nehrál, myslím. Takový nezaostřený. Dobrý, už jsem to opravil. On je u mě! No ale nejde po tobě, jde po tom cápkovi. Jo, a já jsem hnedka vedle něj. Dobrý, zdrhám. Ne! Jde po mně. Jo, vidím ho tamhle, no. Mohlo by se uklidnit, kámo. Klid. Je tady víc hráčů, nejen já. Že když jsi na místě, ne? Jsi šel hex? Na dedu. Fuj, ten je hnusnej, kámo. Jsi škaredej. Ty šeredo jedna. Jau. Ne, nech tu motorovku. Nech to. Ne, nedělej to. Nedělej to. Nech mě, nedělej to. Nemlaď mě. To kdyby se teďka rozbal myš. Já se ho. Já tam mám. Těk mě nabodává, nabodává mě na hák. Vidím. Už jsem nabodnutý. Mě ještě rozřeže, jo.
Já jsem asi dead. Ne, nebude. To je mrtka jedna skurvená. Víš, jak jsi říkal, že jsou tady ty toxický hráči? Tady, to on dělá? Tohle, ne, kamo, neměl si to dělat, tohle by to šitko. Taky někdo to bralo polovinu hápek. Jo, tady to je facecamber, tohle to je absolutní toxická svině. A absolutní mrtka prostě. Já jsem to přežil. Zdraj. Ty jsi něho zhovodil? Sakra, já jsem kladal tu paletu. Žiješ? Hej, pak jsem, nebo, to je jedno, nic. Vidíš mě? Ne, nevidím tě. Když jsi v té první fázi vlastně, jak tam jenom visíš, tak to nesmíš vlastně tu kravinu, vlastně to je, že vlastně můžeš se odhádnout sám. To je jako možnost se odhádnout sám, jenomže máš na to asi 4% šanci. On mě prostě nenechá bejt, kámo. To tak to není, to zase není za tolik hrozný. Nechci. Když jo, ten chápek prostě facecamper, prostě co k tomu říct. Neumí hrát. Ví, on neví, co dělá, prosím tě. Neví, no. On tady vyvutnám ještě. Tak za jeden. Mě zabil. Jo, ty jsi už mrtvej. Když, jo, ty jsi vlastně posral na začátku. No, já jsem když říkal ty vole, že to, že... No, ne, nemáš dělat tam tu kravinu, ty s kým... Nebo vlastně ti dnes chtěl říct, ale jsem ti zapomněl. Ty nesmíš to a nesmíš to jako takhle vyvlíkávat. To take the chance, box, jsem si chtěl. No. Proč to nesmím dělat? No právě ono ti to začne ubírat HPčka. Nebo jako, ono to vlastně si zkusíš vlastně... Vlastně máš 4% na to, aby se ti povedlo zdrnout sám. No a pokud se ti to posere, tak se ti ubírá tak třetina, asi tak šestina HPek. Mhm. Zde tě nějak to, spectate? Jo, jestli si nedělal kontinuitní, tak ano. Jo, dobrý, spectate. A žiješ? Jo. Ty jsi mrtvý, ne? Nejsem. Já jsem ten bolestista. Jak se tím na tebe můžu přepnout, já jo, tady. No nahoře, myslím. A on je hrozně rychle, ten týpek. Ne, to neskýnu, fuck! Můžu nějak zachránit ještě? Já můžu. Žebrak, kámo. Kámo neumí to, kámo, je to absolutní svině, ale jako absolutní. A jako vidíš, že on neumí ani lupovat, kámo. Nebo jako já nevím, jestli se snaží lupovat. Žebrak, kámo. Ty ho prostě takhle pronásleduje. Ne, já si cizí proto těch hiv, jakože on vlastně dokonce jde na ránu dolů. Já už jenže chci, aby si mu mě místo toho. Dobrý, mrdám to tady pro Česku. Zapek už je mrtvý na háku. Nebo okay. Vlastně není, ale... No se tady vezmu tady to, i kam se bude flashlight, tak já moc snad... Ještě čau user, nebo 098, nevím, nebudu to šíst. To jsi říkal někomu čau na, jako na streamu? No, četu. Já jsem si říkal, že se třeba nikdo nepřipojil, ale že jsem to jako neslyšel, víš? Ne, tak to, či ty nemáš zaplet všech rytí, nebo on to Microsoft neumožňuje?
Nemám to zaplý, protože nechci. Nevím, jestli to je jako lepší. On tak. Jdu tady ten, to je buď to ten tvé boží věc. Tady těkno z arény, vlastně ne, zanechám z Kršmarky. To jako jsem se o tom říkal, to z Kršmarky, vlastně když běháš, to jsou takové červené kravenky, to vy, co vlastně vidí killer, pokud běháš. Jasně. A ono jinak nevidí? Ne, když chodíš, tak ne. Ale když běháš, tak ano. Že on tě nemůže vidět, když jako chodíš. No jako ne, jako moje kivgivs, jako postavu, ale ty scratchmarky, ty vždycky červený věci, tak ty nevidí, pokud neběháš. Ten týpek to jako to, nedá. Takhle první dojíhat, že no, ale klidně asi první půjdeme. Hlavně tady konstatě v té areje, protože nevidí tyhle ty scratch marky, jako máme deaktivovaný, což je úplně skvělý. Dobrý, já vezmu. Tak proto je taky i trochu tím, že vlastně ty jak máš rank S4, nebo já fakt nevím, jako jak se říká tomu nejhoršímu. Tak oni proti sobě dostaneme asi taky horší hráče. Když se na to potom podíváš, tak třeba tady ty dva prostě nebudou mít ani jeden prostě perk třeba. Nebo třeba no jeden budou mít, protože tam mají ten slot, ale prostě nebudou mít jako já prostě tři fialový a jeden zelený. Prostě jo, jako idea jsem si nedal offeringy. Udíkej. S kým nemůže, s kým sprinte zatačit. Nice. Tak jako nemůžu ty vole je jako přihraní číst čes. Sakra. Žebrák ten týpek. Pojď. Ha! Nice. Pecky bomby, dej mu. Svíla, teď mi kde je. Jo, to takhle zavcházel, jo. Je klaun, kámo. Takže teda dobře, že bytnu. Aby už nemě sere. Už se na to vykašlo? Jop. Jako bych jsi mu uzdrhal, jo? Jop. Že já první spíš použiju tady tu kravinu, protože chci mít ty blood pointy další. Ne, nemám, mám mobil. A jo, je to na hovno, no, ale jako to... Snad budu mít brzo ten druhej. Ale všechno jsem hodil do počítače, takže nemůžu, že konce mám žádné prachy. Pojď to dáš, já ti věřím. Ještě žiješ? Jo. Jsem třeba půjde, jak jsem rozmrdával ty, rozmrdával tam ty kravenky, aby nic nepodobně. Jsem zničil ty několik hůků, jo, jde po mně. To je easy, ne, tady se mu někdo schováš. Možná, že bych to ne, dobrý. Kone, to je úplně vůkpice, hnusná. Falšatá, kámo.
Chuj. Bez vlasu. Skoro, to jsem skoro podělal, tyjo. Jsem rád, že on to neumí tak dobře, ale já to taky nejsem dobrý v tom lupení úplně. A lupení znamená co? To je tady to, že ho takhle slupuješ okolo věcí. No, tak projím 36, tak jsem bojí nedal. Nebyla capek dělá ten, capek dělá geny, takže to bude, takže snad to bude mít hotový. Mám to páteř, kde jí má? Vždyť ji nevidíš? To má na boku. Jo, ten je úplně na straně, že jsem ho teď zloupil pro, to já nevím, tři generátory, ty jo? No jasně, že mě bude kempit. To je tohle, to tě jako zabíjí? Vlastně mačkl mezinky, aby mi to vlastně nezabíjelo. Pokud to netrfím, tak mi to ubere HPčka. Že vlastně vidíš ten bar vlastně vlevo u toho jména. Jo. Myslím, že to jak mi hitoval von, tak to prostě je jenom prostě toxické a krpí přede mnou. Mm-hmm. To je prostě mrtka, co si k tomu říct. Protože ten sapo je aspoň zvrhne hečem, ty vole. Pro ty typu, že asi to dá ten generátor, nebo možná jo. No ale dobrý, on mi bere, tak dobrý. Jo, vidíš, těch jsem sám vysnul a bere mi HPčka. To je málo. Měl no, teď jsem už vlastně mrtvej na huku. Ty vlastně vidíš tam ty čárky, tak pokud máš dvě, fuck. Pokud máš dvě, tak se špí, tak a vlastně taky už na huku, tak se špíči. Fuck, ty vole, já bych si nejlepší šel pro tu bednu dolů, ty vole, ale chci mu to oplatit, že mě vzal, takže. A to dáš? Tak snad jo, ty jo. A ty zdrháš teďka, takže vidíte kroky? Jo, teď on zvedí ty kroky, no. Ta je vůpice hnusná, kámo. Ne, je to vždycká svině. A víc zahaj. No tak to mě baví, vole. No. Jak jsme tam zdrhnul, ne? No ono, to, tady tomu se zase říká 360. Myslím, že ono se začne stlačit na misky jako prostě furt dokola. A jo, by ono ještě mrtvá do Night Hatch. Myslím, že se tady vyhýluju v basementu. Ale vlastně tomu se vlastně říká vlastně 360, myslím, že se začne stlačit dokola. A vlastně ono potom, když to umíš fakt jako dobře, tak je vlastně nedokáže absolutně hitnout. Ono ještě mrtvá, ne? Jop. A jo, takhle jsem na Night Hatch. Fuck! Tady druhá bedna nebude, co? Wait a minute, jak on mi ví? To nevím. Já podle mě nemá tu kravinu od handrestky, takže nemyslím si, že... Ne, ale tak tyjo, já skinu asi s hrnockým hečem. Ono, jenomže mi pomoct, protože já jako jsem mám jako nějaké si dobré sluchátka, takže mám hrozný problém se orientovat v prostředí. Takže pokud uslyšíš takový divný zvuk, takový jako, nevím jak to říct, prostě to poznáš, snad, nebo když to ještě řeknu, tak mi řekni jako, když jako kterým směrem, protože já si fakt nedokážu prostě poznat, jako odkud ty zvuky jdou. Tak už, já nevím, jestli taky to říkala, tak mám rozmrdaný sluchátka a tady musím takhle vlastně použít takový úplně stračkový s bluetoothkem a tyjo, je to úplně na hovno, protože to si nemám vůbec prostorový zvuk. Takže levá, pravá poznám, ale prostě jestli se zajdu to taky trochu dokážu poznat, ale prostě fakt jako na hovno. A je to fakt, jako fakt hrozná orience se s tím zvukem. A kurva. Už tě viděl nebo ještě ne? Takže on to tam bude kempit? A kurva, no jsem prděli. Já jsem neměl, level se z kříšinky. Počkej, to udělá. Jsem dead, no. Nevadí. Ale čo to, kámo, čím na to, jak se ty teammatey, úplně všichni, kámo, prostě budou nějaký jako úplně low rank, tyjo. No, low. To by já musel začal jen start za 300 000 blood pointů, to je docela dobrý. Jo, mám tady jednu čárečku. Tak, tam jsem
Ztratil. No jasně, že jo, ty vole. Čím na to cápka ten, ten tu hru hrál skoro poprvý, ty jo. No jo, to si vlastně, to si ty. Aha. No, tady to jsem si, no jo jo. Tak tady to jsem zrovna nečekal, ten jsem čekal, že bude mít třeba jako, nebude mít ve fialově, ale taky, ale tady u té jsem to trochu čekal. No a ten zápek prostě vůbec jsem neměl hrát, ty vole. Já mám jako... Svině. No jako jo, no kurva, když to facecampí, ty vole. No já jsem měl offering, tak dobrý. Takový had. Bych mu dal. Šoberák jeden. Ah, dostane bombu. Pecky bomby. Jako by na loopování neuměl absolutně vůbec. A jestli dám 360, kámo, tak ti říkám, že tady nové vyskočím ze židle. Budu já se trdostí. Okej. Okay. Když jsi to, viděl jsi Stranger Things? První řadu. Okej, okay. No ono, právě víš, že tady to je taky. Takže ve hře, to DLCčko se Stranger Things. Takže ten, ten... Jo, je tady Demogorgon, Nancy a Steve. Hmm. S tím, že tady to DLCčko, tak jim končí to licence, tomu... Já nevím, jak se to jmenuje, to studio, který to, tady tu hru vyrobilo. Jim končí licence. Takže, příští měsíc 17. jim končí licence a už nebude si to moc koupit. S tím, že já už jsem si to koupil dneska, že jsem tam měl nějaký problém s tím zaplacením, takže to musí, já nevím, si to nějak nešlo, takže si to koupím asi zítra. To je kusem, která mapa je tady to, ale ten killer tam hodil offering. Takže to bude nějaký těžký? Cože? Takže bude nějaký těžký? Ne, prostě chtěl jenom tady tu mapu, tyjo, mi to docela jedno. Jako vždycky si jenom vybral mapu. Hej, prosím, ej, kámo, týpek, úplně mě nef... Kámo... To je trapný, mě to hrozně vadí. Když týpek jde jenom po mně. Víš to, když si vyhlídne jednoho a jde jenom po jednom, tak a ty to, nemáš tak to dělat. Tak to není až zase tolik tunelování. Tak ono je prostě hor, jako, hele, to není, vlastně to není, to se ani nedá takhle říct, prostě, já si se jenom si jde jenom po tobě, to zase není vůbec hrozný, jo. Ale je to zase na hovno, když se někdo sundá z háku, a potom teda nejde po tobě a nejde třeba potom zápkovi, co jsi sundal, to už je fakt jako potom na hovno. No, no jasně no, to je hrozně trapné. Jo, tady ta mapa je dobrá, to mám rád. Jo, kam teď kam mám zrát? Ty děláš ten synogen? Ne, neděláš. No, jako asi k nějakému generátoru. Jo, asi jo, no. Jo, teda najdu. Uha! Špatný směr. Kdo to je? Nevím, nějaká bába. Jo, počkej, jakože s geeketem vevnitř? Ne, já nevím, nějaký dědek, kámo, zahlenej s nějakou holí, nějaký... Vole, ten Gargamel, kámo. Tyhle, tak myslím, že mohl tady trailer. Nějaký jo, já se podívám, který to je. Jo, a je to Blight. Sakra, oh fuck. Nějaký. Proč, kámo, proč hodila tu paletu, ty vole? Je těžkej? Ne, no, ne. Ani za stolik, ne. O, já jsem trefil mezerní klocku. Ne, no, já jsem za stolik hrozný. Já jsem dement. Oh fuck, jo, vlastně ono. Aha, vlastně, jo, tady jeden cápek. Podle mě on neví, že vlastně on mě nebude hrtnout s tím prvním rushem. Nope. Oh fuck. No by tak to bylo dobrý, no. Jsi dead? Já teda zapevím dát do DJ Batenu.
Tak já na to kašlu, kámo, to neopravím, chápeš? Mě zabije týpek. Takže nechci se na to tady, ty? A nevím, já to tady opravu dvakrát, už jsem to... Hele, to je za tebou asi, nebo ne? Jo, to jsi to opravil fakt u mě. Ne, ne, se neber mě, neber mě. Bajojojo. To zkoušáš, babo. To zkoušáš. On není nějaká naspeedovaná. Jo, má... Wow, kámo. Je protože zas po mně. Ani, no tak jako jsi tady jediný survivor, takže jako, který jsi tady byl a kým zvednou, takže já se ani nedivím, že šel po tobě. A on ji nechal. Nenechal. Jdi pryč! Ty prášek. Jak hnusný člověk. Tak jsem haj. To je lakým. Kde se jdeme? Nech mě. Jau. Ale tak tady vyspím. Ty jsi zdrhnul? Jep, já jdu pro tebe. Nice. Žiju. Je tady, je nahoře, v druhém patře. Tak co není jako poblíž nás? No, naproti nám, no. Okay, je to kráva, je to kráva. Ty vole! Kámo, proč, ale proč je tak rychlej? Pojď za mnou. Dává úplně pecky bomby. Tady tě vyhýluju. A díky za follow. Ne, jop, já jsem dead. Já vidím. Tak víš, že jsem tady. Díky za follow, Lucinku official. A já jsem taky. Jo, klidně můžeš zahrát to, v popisku by měl být Discord, takže se můžeš připojit, jak je mluvnu. Nechně. Tam hodně pustí. Dobrák jeden. Teď budu muset dávat mezerník, to nedám. Jau. Pěkně. Pavouku. Hnusnej. Ty mě nespeklitíš, Adama? Ne. Ty konce ne, počkej. Když tam musíš souhlasit s pravidlama, nebylo by to být tak těžký. Tyjo, já vždycky, nechápu jak to vždycky tyjo lidi si to nemůžu všimnout, protože jsou tam dvě růmky. Nebo jsou místnosti. Musím potom nějak poupravit si, jo. Mg, já to asi přežiju. Jo a jo, no vlastně sorry, já to mám vlastně proti tomu spamu, takže ty si dám ještě jednu hru bez tebe. Já mám taky jednu hápko. Ale vlastně když tam máš ty dvě růmky, teda myslím, že bys měl vidět jenom dvě pravidla a získání role, tak tam zaškrtni. Hele, ty vole nice, mám tam zrovna nádherně 69 fajivek. Nice. Jak to máme si vyhrát? Když tam máš tam za sebou pumpkinu. Za sebou. No a teď rovně, ne, a tady, no, fakt,
To je jedno. To je jedno. To je jedno, to je jedno. Já je potřebujem. Tak. A teď zdráme. Když jakýma voltama vás můžeš, nebo jako psíky, nebo ne voltama, ale ten je viděl. Jak ví, že jsem ne, neviděl, tak sorry, já myslím, že jo. A tohle nevím, jestli to tady ne, ne, bylo dobrý. Ha. Tak, tak. Já ti tady pověsí u mě, já ji hnedka sundám. A generátoru máme 3. Ona si ví. Počkej, už jo, počkej, nevidím to, kámo, kolik jich zbývá. Dobře, ten počet generátorů, tak to schytalo. To je clown. Kde jsi 11? No? Na ten... Počí, je... Tam myslím to v chatu. Počí, jako, jak jako myslíš, že jako 11? Tak to by já nevím, jak to mám vyhrát. No, jestli zbývají ještě 3 generátory, tak můžeš udělat to, že vlastně zdrhneš hečem. Cože udělám? Že zdrhneš hečem. A to je co? To je takový, to zase poklop takovej. A jo. Jak to mám přesně udělat? No, musí počkat, než tady ten sápek umře a potom se tyhle tečte, tam máš to dýně za sebou. To už vidíš. Ty můžeš nakopnout. No jo, vidím. A za to máš blood pointy. Vždyť se všichni jde, to už. Hele, on to livnul. Protože sr na to, teď se spawne ten gen, teda ten poklop. Ty se poznáš takovým divným, takovým zvukem to poznáš. Tak kde přesně? No, je random po mapě. Jak dlouho? No, tekonc. Už je spawnlej, to tam vidíš, ne, dole vlevo. Že vlastně tekonc už tam asi máš ten hatch. Takovým zvukem to poznáš, určitě to poznáš, jako když ho uslyšíš. Tak je vždycky helfnu, ale musíš vždycky vchodit okolo mapy a to. Však on, jestli ho najde dřív jak ty, tak ho může zavřít ale a potom se vlastně spustí otevírání brány. Hele, hex totem! Co? Za sebou máš takový hořící totem. A to je jedno. Jo, našel ho. Dřív jak ty. No máš tady 2 gatey. No musíš najít k jednesky gatech. Máš tady 2 dohromady. No a kde je mám najít? No, teďka se jí tam jedna zobrazila, vpravo. No a tady ty... Ne, za tebou. Já nevidím, já vůbec nevím, co myslíš. Já začít dopravo, ne, to je jedno, tak já myslím kostu gateu. Ne, tu gateu myslím. To je gatea, kámo. Ne, brána! No. No tak, a tak tady tudy je brána. Ne, ty kus, jak jsi běžel před kým? Tudy. Jo. Ne, počkej, on otevřel, počkej. On otevřel ten, on otevřel, jo, on otevřel bránu. Nebo ne? Jo, on otevřel tu druhou bránu. To je jedno, tak otevřel tady tu bránu. A doufám, že jsem nepřijde, protože jsi sem přijde, jak jsi v píči. Se mnou. Prosím. A hlavně on se přijde hrozně rychle, právě má ten Blight Rush, nebo jak jsem říkal. Jo, ne, jo, je tady. Tak čau. Je tady. Žižni. Takže co on dělá, že jo?
teďka momentálně. Já mám to možná poskytnout. Jsi takový clown. Jakýho clown? Počkej, ty si nevygluješ AD. Když máš ADčko, s tím se vyvygluješ. A když máš jako vyplněný na fullu, tak je to vlastně vyhodí. Nebo jako, to dropne. Ještě, to je takový clown. Když jako vykřičím s tím tady nefunguje, sice nevím, co by to mělo dělat, ale nefunguje to. Já to vlastně to jsem ani nepřidával. Jakože je clown, jakože to je jakože směšné, že to je prostě šašek. Ani ne, když hele, žádný vykřičníky tady myslím, že nefungují, až jediný, co tady je vykřičník Discord. Je vidět, že se jde na záchod, jo. Jo. Ten celý pak se snažil dostat ten achievement. Premiál je jenom jeho perky. Jo, dlouho ještě čas zbývá, než jako budeš moc být do těch rumek. To tam nevidíš? Myslím si, že bys měl mít za minutu. Jedeme? No? Já už musím. Jo, okej. Já už musím. Tak čau. No, čus.
Máš nějaký dobrý itemy? Já tady na té postavě, tak vlastně jsem si takhle nedávno levelil, ale na té nemám moc dobré věci, ale tady mám ještě na Jakeovi, to tam jich mám pár docela dobrých. Netflixem. Ale hlavně jo, já mám skoro 2 miliony blood pointů už. Jsem před chvílem měl 1 milion. Ono, od těch vývojářů dostaneš vlastně tohle blood pointu, vlastně, abych to vlastně překročil ten limit to 1 milionu, tak se vlastně bugne a můžeš mít víc blood pointu než vlastně ten milion. A můžeš vlastně no, takhle smrt vlastně mít. Právě já to dělám kvůli tomu, že já se dostanu ten bug. Protože když to prostě zjistí ta hra, tak ona ti to bude pod, jako brát k tomu, že používáš bugy. Fakt? Jo. A ti to může dát permu, protože používáš bugy a to je ilegální. Ty vole, i za to, že jsem si vydělal legálně vlastně Bloodpoint a Iron Mechanosky u sebe víc, to je úplná kravina, že jsem slabý. Přesto, jo. Že jsi prostě admin, koukáš na účty a najednou vidíš nějaký účet nad milion. Tak jako, ale když to jako mají takhle hodně, jako hrozně, jako potom to takhle má i hodně lidí. Hlavně, jako ne, že bych se takhle šetřil, já si takhle budu koupat ten Stranger Things chapter, což a tam to potom se hodně všechno dostývá. 1:36. Mám víc než 50 flashlight. To je dobrý. Ok. Netflixem. Já jich mám 8 tady na té postavě. Ne, 9. Já? Jo. Jich mám přesně 5, 21, 36, 58. 58 flashlight. No, to je dobrý, no. Ať neříkám, kolik mám šedých medkidů, 37. Když se nejdeš o tom, tak mi prosím ti řekni, hlavně ho nenič, já na to mám perk. Ty máš ten boom kravinu? Inner strength. Takže to je, počkej, který? Zničíš totem a se schováš do skříně a seš vyzdělovat. Jo, od Nancy, jo, vím. No to je dobrý, no. Kdybys byl zraněný, tak nejen, že ti vyhýlí jako z důvodu, jo, a ti prostě vyhýlí, jak máš 2 životy, ale mám na to i challenge plus perk. Když někoho vyhýluje a mě se jo, od Steve'a, vím. To jsou úplně skvělý perky. No, já mám Iron Will, ten perk od Steve'a, Sprint Burst a Jo, já vlastně ani nevím, proč se jako ten Sprint Burst jako tolik využívá. Mně se spíš lepší jako zdá taková ta kravina od, nevím, jak se jmenuje. Ne, je to od DLCčka s tím doktorem vlastně. To Survivora a ty vlastně to, že to... Že kdo vlastně hodí ten 150% speed boost na ty 6 sekundy, když vlastně volt, než, teda vlastně když uděláš ten quick volt. Fangmina. Jo, to je podle mě lepší. To můžeš využít úplně stejně. Když dáš ten sprint burst 99% a přeskočíš v okno, tak to budeš mít úplně stejný. Takže to můžeš využít i když neskočíš přes to okno, ale zase, a i když to. Ale to zase, když máš ten sprint burst, tak ono vlastně potom, jako ne, vlastně dá se, že nesprintuješ člověk po té mapě, protože by to vlastně, to vyplýtvalo. Když si to děláš na 99%. No jo, má hex. Lullaby. Cože? Lullaby. Nevím, tak, či tak kdo. To je hex. To je Lullaby. Hex Lullaby. Tak ten dělá co? Má ruinu, ne, má ruinu. Ok. Má ruinu. Sakra, na ní window teď nefunguje. Jsem to zkusil. Yes. To je čeho ládě, no. A je to... Ty krása, jo, to je Huntresska. Já vím, že to je Huntresska. Jibši, jo, to jsem se zaklon, to jo, jasně. Sorry.
jak třeba od toho, od The Novest, z té chapter, jak se jmenuje, jo, Horse of Witch, myslím, že se jmenuje, to tam, tam je úplně skvělá věc, že když zničíš na tem, tak potom vlastně máš naš na 10 sekund, když máš na maximum, vidět všechny totemy a čestky a všechny další takové kravinky, ale vlastně to není jako třeba auto detektiva, tak jak mám já, ale prostě můžeš to využít, kdy chceš a vlastně máš to takhle pokaždé, co zničíš totem. Hezký, ale měl bys drhat. Jo, vidím, vidím, vidím. Schovám. Ten nejsem. Neví o to, že nice. Sakra. Dal jsem 360 jako šéf. Jo, vidím, vidím, vidím. Kde je nejbližší, kde je nejbližší? Tamhle to nedávám, to nedávám, to nedávám, to nedávám. To je jedno. Vezmi mě, pojď, pojď. Sakra, kámo, tady není ani vod. To se nedá, no, sakra, to se nedá. Já musím nejít, ať se vyhýbím. A sakra. Já to neslaším ty hečety, tyjo. Teda heče. Sakra, jak jsem říkal. Tam vpravo, vpravo, od tebe. Vpravo, od tebe. Ne, já jízdram, já jízdram. To byla lulebe, to byla lulebe. Dobrý se, náku. Já tě zvednu a tě musím někde vyhýlovat. Ať ti dostanu můj pet a plus ať ti dostanu čas challenge. Jo, okej. Tak prej nic no, asi nedostaneš. Počkej, ale když hodí, když já hodím paletu a si schovám po tu paletu, tak ona mě může trfit sekerou. Myslím si, že jo. No jako... Jako, já to říkám, protože jako já jsem to teďka neviděl, ale to protestoval jsem to jako na vlastní život. No, vidím, vidím. Myslím, jo, nejdi po mně, nejdi po mně, to je mrtka, kam jsi jde po mně. On je tu, no. Nebě, nejde po mně, nejde po mně. Ale asi je trochu kempí, kempí tě, kempí tě. Na kempí. Jo, kempí, já mám asi, jako jsem pro tebe chtěl jít, ale mám sebe. Sakra, to zase ale nedám. Nedám, no. Nepatří. Ten sám v prděli, ona mi bere do basementu. Jde kolku, jde kolku. Já to skinu, já to skinu, já to skinu. Yes! Congrats. Jo. Počkej, ty jsi se obětoval? Jo. Bez to je jako ne, jako... Not stonks. To není vůbec stonks. No není no. Ale... Já bych si tak cítnul, protože ona by tě pověsila, já bych nesil utíct. Já, to by se stalo úplně stejně jako ty. Tak já jsem to aspoň zkusil. Sakra, ona se. Hej, já jsem 99. Jo, ale mě tam bere, mě bere do sklepa zase, takže to spraví pro mě. To se někým čemu a takhle si ho vidí. A ty mě kysi nikolují, takže je takhle zvezme, asi mrtvej. Já nejsem vůbec zvyklý k tomu rád krasotu, já jsem zvyklý rád s ranké dítkama. Okay. Yeah. Jaký máš rank? No, já teďka mám rank Clay 3, ale měl jsem předtím rank 1. Či jaký že? Clay? Nebo co jsi říkal? Já teďka mám bronz 3, já teďka mám bronz 3. Jo, okej. Okay. Já mám bronz 3 a předtím rank krestem jsem měl blat 1. Ty jako, ty jo, dobrý no. No, oh, já fuck. To tady hard dělám. Ne. Sefině! Sakra, já ty hečty tak nesnáším. Ale zase miluju, když to... Hej, dívej se za sebe, musíš se dívat za sebe. Proč? Kvůli jo, tomu, když ona hází ty sekery. Jo, jasně, musíš takhle, já myslím, že musíš takhle tekon.
No, ty vidíš, že začne házet sekera, tak potom půjdeš doprava a myšku doprava. Ne. Dáš Ačko a myšku doprava. Dčko a myšku doleva. Okay. A takhle klikuješ. A když vidíš, že hází, tak uděláš 360. Sakra. Dobra, nic. Já si potom začnu upgradit Davida, ať dostanu No Mirror. Ten No Mirror se mi nepovedl dobrý zase. No Mirror je to asi jeden z nejlepších perků. To by se nelíbí, jak seš na one hit. No jako jo, ale prakticky ten No Mirror ti utiší 70% hluku. Nebudeš pod sebou mít žádnou krev. No to já vím, co to dělá. Jseš o 0,8% rychlejší a se můžeš sám zvednout ze země. Jenom, že zase on ten killer, vlastně pokud není nějaký absolutní idiot, tak moc dobře ví, že no, s No Midrem se můžeš zvednout sám. Jako... Tyhle, poprvé, co jsem dostal D-rank. No, já jsem nedostal ani rank, ani D-rank. Protože jsem se s ním chasila dlouho. Když se s ním strašně dlouho chaseš a máš aspoň trošku pointů, tak dostaneš rank 0. OK. Hej, ukáž svoji library, co máš za perky, já ti však nějaký doporučím. Jo, klidně, namotáte ty všechny. Což, jako, jestli ten Ironville se mi nezal moc dobře používat. Ironville spančil. Kam ten spančil, já to furt nechápu. To je jako, když se na tebe kouká v aré 36 metrů, tak je to začne zářit, ne? No. To mi nezal úplně tak dobrý zase. Ale ty to máš na dvojce. Když tam budeš mít na trojce, to bude kolika. Já se podívám. Ne. Když to budeš mít na trojce, tak to budeš mít v renči. Cože? Increases by 6? To máš 42. Teda, ne, počkej. Jo, 42 ne. Jo, 42. Ne, a tady pořád píše 36 metrů. Tak je přemýšlím, jestli je... vůbec se, má cenu ty vlastně kupovat toho Steve'a a potom to utrácet na něj. Protože já jako... Víš, tam když si tak dostaneš buď 500 nebo 1000 Excelů. Čo? Protože jako taky kravin? Ne, když ty si koupíš DLCčko. No. Když si koupíš Stranger Things DLC. No. Tak prý dostaneš třeba 1 000 000 blood pointů. A dostaneš, můj kamarád říkal, prý nějaký Auryxely. To se mi zdá jako úplná kravina, ale jestli má tak pravdu, tak jako se to hodí. Já už máš ty perky, že když máš koupený to DLCčko a to, tak máš už ty perky hnedka, i když to máš na prvním levelu. Ty to koukáš se na můj stream, na Discord? Ne, teď se nekoukám, ale já se teď se podívat právě na to, na tu kravinku. Se koukni. Jo, teď se jdu podívat. Já mám Steve'a a Nancy Wheeler na level 11. A ty okay. Moc dobře víš, že když máš level 30, 35 a 40, tak se ti unlockují takový ty perky, že můžeš unlocknout na někoho jinýho. To víš, ne? Jo, já to vím. A já mám Steve'a a Nancy'u na level 11. A když si dám F1, tak tam vidím ty fajfky. Takže to znamená, že už mám. Jo, o tom mi kámoš říkal, že prej, že koupíš, tak máš automaticky odemčený. Počkej, je to fo? No. Co to máš za ten čerpek, jo? No to je i s těma perkama, že to tady máš červený. A jo, ale počkej, to jsi někde jako musel stáhnout do hory, ne? To není tak, že to máš ve hře, ne? Stálo jsem si to. Jo, okej. Pirátský stránky nedoporučuju.
No, já to taky, já to dělat nebudu, myslím, to jako trochu kravina. Nebo jako nespirátský stránky, ale je to taková stránka, že to prostě udělal nějaký kamo 12 letý týpek. Jako, hodilo se, kdyby se jako náhodou dal ready. Jo, sorry, já jsem si jako dal. Dám si na čas, jo, ale jako, víš tak. Takže, já si dělám tady... nemyslím si, že byste tady něco takového měl jako dostat. Nic takového tady nevidím. Dead Sprint Burst, tak, ok. Hej, víš o tom, že můžeš dělat slash light save? Jo, vím. A, tak na to, že mám ty... No takže mám 87 hodin, takže už něco trochu vím. 87 hodin? Jo. 87. Jo. Ok, tak to jako se nedivím, že seš jako trošku jako bez urážka, jako trošku horší. No hele, jakže já takhle. Můj počítač aktuálně teď konc je absolutně najetej. Dokážu úplně všechny hry rozjet klidně, bych se nebal i ve 4Kčku na 6 FPSek. A, ale já jsem měl ještě předtím úplně šitku, kámo, ale jako absolutní sračku. Nokas, ty vole, s absolutní hroznou grafikou, jsem hry rozjížděl na nejmenší detaily v HDčku, na asi kanem 30 FPSek. Takže potom, a takže třeba ty skočeky a všechny ty kravinky na té BDčku, se si nedají hrát, jako tu hru jsem hrál, protože mi to i tak mi to si bavilo, ale to jsem si nedal hrát jako s tím. Takže jsem si fakt, já nevím, 60 hodin jsem nahrál jenom, jako, jenom takhle jsem si na tom ultra špatném počasí. Takže vlastně Tekons, no, mám jako, jako kdyby jsem hrál Tekons poprvý. Tak já mám 300 hodin, no. No. Ale jako, jako fakt... Pořád tady jako úplnej lempel. Tak ono Tekons, ty vole, je to trochu nezvyk hrát, na, jako na 60 FPS jak plynulý. No jako, vím, že to je nezvyk, ale jako je to taky nezvyk z ničeho nic, kámo, na den, ze dne na den přepnout na klávesnici z kontroleru. Naopak to jako musí být úplně boží, protože se tím může konečně jako nějak dobře mířit třeba v nějakých FPS hrát, hrách. No jo, ale já jsem zhruba před, nebo já jsem teďka na počítači, ten jsem počítač dostal před rokem, tuhle hru jsem dostal před zhruba měsícem. Okej. Okay. Já jsem to hrál jenom na Xboxu, hrál jsem to strašně špatně a jsem to hrál jenom na kontroleru. Jenom. Potom jsem přišel, prostě jsem dostal počítač, dostal jsem Dead by Daylight a já jsem to jako, mě to moc trošku jako na tom kompu ani nezajímalo. Hrál jsem jenom raz a jsem to před jako zhruba 3 týdny začal hrát. Okay. A to hraju pořád. Je to, já normálně to ani nevypínám ten komp. Já to prostě mám rovnou na obrazovce. Hele, jenom víš o tom, že hej, jenom víš, že tady v té mapě je takový secret s tím, že když doděláš generátory v určitém pořadí, tak si a potom že jako musíš začít jenom dělat dva generátory v jakém určitém pořadí, ten zbytek už je jedno. A jakmile potom uděláš, to si takhle uděláš jako už úplně, je to parametr. A jakmile uděláš... Okay. A jakmile uděláš takhle v tom pořadí, tak se ti potom úplně na konci hry, vlastně co si máš už jako všechny generáty hotový, se ti otevře taková speciální místnost, kde máš čestku. Tyhle on je pode mnou asi, tyhle, nebo já fakt nevím, že tady je gen. No, buď rád, nejde po tobě. Jde po tobě, co? Jo. Nebo jo, já se farmím pointy. Jo. Jako já většinou mám ty blood pointy, teda perky mám spíš většinou na ten, na geny. Já to mám hlavně na sabotáž. Okay. Sabotáž je prostě, když ti tluče srdce, děláš něco proti němu, když to sabotuješ. Okay. Jsem se mu ztratil zhruba. Tak jaké hry ještě jinak hraješ? Hraju. Fuck! Fortnite hraju někdy s kamarádama, ale jako moc to nehraju sám. Já to mám kvůli kamarádům, kdybych měl kamarády, tak to asi nehraju vůbec. Je to špatná hra.
Domluví jako Fortnite není špatná hra, ale no, ta komunita to ničí. No ono, mě se hlavně Fortnite nelíbí, protože mi fakt jako se to s těma skinama. Je tam vlastně furt, se furt, teďkon jsem dali Dunu třeba. Předtím dávali Venoma, předtím dávali celou sezonu jenom z Marvelu, protože jim očividně došly nápady, další takové kravinky a to mě fakt jako sere. Vždycky ta hra je teď konc absolutní sračka, oproti to se tomu bylo před, to si bylo předtím. No, takže skiny by tě ani nějaký jako částečně moc nemělo zajímat, protože čemu jsou vlastně skiny být? Já jsem aspoň rád. Je dokonce i takovej bug, že se ti lehnou textury na chvilku a vidíš všechny jako na skina. Zajímavý. To musí být. Když se jako chci dávat ty skiny, tak jako by měl aspoň ten bug opravit, no. Našel jsem to, žlutou lékarnu. Našel jsem zelenou flashlightu. Nice. Dobro. No aspoň tady nejde po mě teď konc. Je. Ty vole, co, proč kurva slyším tu hru dvakrát se mi zdá? Proč mám stream, já ne, asi. Jo, protože já se sleduju celou dobu, kámo ty vole, já celou dobu sleduju ten svůj, tvůj stream na tom pozadí a já si furt říkám, proč mám tendenci. Ty vole, já jsem to nesledoval, já nemám druhý monitor. Kámo, já jsem si furt říkal, proč sakra slyším toho pyramidě heda, jako kdyby jsem ho měl zaprdělý. Kámo, to bylo, a ještě jak jsem tam slyšel ty skillchecky, kámo, já jsem si říkal, protože co, jak když slyším ostatní capky dělat skillchecky. Já jsem absolutně byl, ty vole, confused. Mu chtípni! Ty krásu, ale i tebe tady jen. Konečně! Na to bylo, kde seš? Ty jsi nade mnou! Sejpnul jsem ho to týpka. Ty byl dobrý, kámo. Jo, přijde, jo, ty jsi mu pomohl, já myslím, že jsem byl tým, ten zase mu dospadlej. Ne, já jsem ho flashlight sejpnul. Okay. Já nevím, proč ale každý člověk prostě má na něco talent. Já mám talent být kretén a možná ještě dělat special save, no. Okay, a třeba takový Rainbow Six Siege nebo Overwatch hraješ? To bych chtěl hrát, ten Rainbow Six Siege, ale ne, ale dle mého, jako... Tykní hit. Co? No to... Ono není zas tak špatná hra. Počkej, když máš ten Steve'ův perk a spadneš na zem, a tak je to furt může potom, tak je to vlastně může, když to vlastně dát nahoru, jako když to vyhýluje tu dying state. Cože? Fuck. No, když jak máš ten Steve'ův perk, jakože to s tím jak, když to vlastně vyhýluje vlastně tu jednu fázi, po nějaké té době. No. Vlastně se zahku. Tak jestli když tě sejme na zem, tak jestli ti tam vlastně může zvednout. Ne. Bylo by... Když dostaneš hit, tak už se to přerušuje ten perk. Jo, okej, okay. Ty vole, dobrý ten stop, jo, aha, fuck. Dá mi se vyhýlovat na zem. Když máš efekt broken, tak se ti ani neaktivuje ten perk. No, ten perk je nevy... jak nebudu... jo, ty má... Ty vole, ty jsi radši být tu. Nebo to spíš ten cápek. Jo, paši, jako byl bych trošku rád, jako... Že jsem na druhé straně mapy, ale jako pořád jako ta pomoc jako trošku by se mi hodila. A ah, do prdele! Prdele, ke mně. Či, kde jsi, kámo? Na druhé straně mapy. Jo, vidím. Já jsem to jdu na druhou fázi, no. Kámo, já nechápu, jak mi zabij nedokázal to trefit. Ten týpek mě se jenom říct, jsem šel na druhou fázi. Ten týpek je ten největší god na světě. Kam já toho týpka si miluju, kamo. Já jsem musel spadnout do kamo fall into love. Dobrý, já tady lupuju. A kurva, to jsem posral, já jsem to věděl.
No, to jsem pojebal úplně. Tak já se nestínu se jednou být. Já to doklecem. Jdeš do klece, kde, kde, kde? Jseš tam nahoře, vidím. Jdu pro jako tebe. Je to docela dobrý, tyjo, tady to, jako tady ten killer. Jdu pro tebe. Jo. Jen by mě zajímalo, jak vypadá ta umírací, vlastně ta, to umírání v té kleci, jakože na té druhé fázi. Si zdechneš. To prostě se nic nestane, to ti prostě dá do zemi. Počkej, kde jako, seš? Jakože to s tebou se mnou zajede? Jo. Aha, okej. Okay. Já tě hnedka vyhnu, jo? Stoj na místě, já tě hnedka vyhnu. Se ti je stihnu vyhlovat, tak člen mám splněno. Nice. Ty kvěš hit, jo? Já mám flashlight 5, když jsi jdu nahoru, jdu nahoru. Vy jdeš první. První, jdeš. Ne. No, fajn, už jo. Dobrý, no. Mě hit, já zdechnu. Jo, sorry, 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 jo. Tady, pojď za mnou, pojď za mnou. Teďka, no. To nejsi ty, jo. No to je bloklý. What the fuck? Teď on je asi úplný krtan, viď? Nevím. Možná. Potřeboval bych tvojí pomoc, a to hnedka. Já nevím, kde jsi kam, ale. Jako slyším, slyším tady o rádiu. Tam, kde si tejknul hit. Já to, já půjdu nahoru. Musím tam nějak vzít, tam musím najít schody. Což mi chvilku potrvá, protože tady, tady jo, ne, to nejsi ty. Schody nebudou potřeba. Bude ne. Potřeba tvůj život. Jo, ale já potřebuju nahoru, ty jsi ve drém patře, ne? Musíš jít nahoru, no. No, já už jsem mluvte, koncem jako běhám po chodbě. Dělej. Já už běhám po chodbě, já nevím, kde seš, kámo. Dělej. A kde seš, kurva? Tam musíte kulit. Já nevím, kde to bylo. Dělej. Už ho slyším, kámo. Tady. Dělej. Dimecko, tady. Dělej. A teď si tam chcípni, nebo já nevím co. Tak tady, za mnou, pojď. Nemají zač. Paleta. Ne, vlastně tady je ta kravina. Pojďte mini, takže mám broken status. Teď musí dělat skluček. Jdu za to byl. Evžena. On pro mě jde sápek. A kurva drát. Jsou adrenalin. Nice. Jdu tě sejhnout, Evžena. Capku! Ty vole, ty tady doslova kolem mě proběhly. On tě zachránil. Jo, to jsem se všiml. Dobrý, se sápek už otevírá bránu. Děkuji, že jsi Evžena. A do prdele! Oh, fuck! Já to vidím. A jde... On se mi nevšim, on šel do basement, nešel. Jde nahoru, jseš tam? Jo. Zdraj, ví o tobě. A kurva, on má, ne, on má tady tu sračku! Otevřej tu bránu, ona není otevřená, do prděle! Toto mi byl sir, fuck, ty vole. Ne, sakra! Ty mě! On má memento, on má memento. Ty jsi tam neměl šlapat. Já vím, no. Tady jsou věci, co prostě se nedělají. Třeba nešlapat do týhle věcí. No, já vím. Já už ten stream ukončím, ty vole. Čau.